Vítejte zpět na Masarykově okruhu v Brně. Po půlroční pauze tady startuje v pořadí už 22. ročník automobilových vytrvalostních závodů na uzavřených tratích s názvem ARC Endurance. Závod s pořadovým číslem 72, Lebrno 8 hodin, slibuje opět zajímavou podívanou plnou soubojů vozů s různou výkonností ve čtyřech divizích. Brno čililo v předchozí dnech dešťovým přeháňkám, na trati to bude v některých úsecích klouzat, ale prognóza po dobu závodu je příznivá, už nepadne ani kapka. Mechanici ve dvou desítkách boxů mají plné ruce práce, aby vozy na náročnou 8-hodinovou šichtu připravili opravdu co nejlépe. A jezdci zatím podstupují tradiční rozpravu, kde jim organizátoři ze společnosti Autorolikros popisují, co je na Masarykově okruhu čeká a nemine. Osmihodinovka přilákala opět velmi solidní účast týmů z Česka, Polska, Německa a Rakouska. A co je potěšující, přibyli i nováčci. Ve čtyřech divizích se představí 32 vozů celkem 23 týmů. Při nájezdu na startovní rošt míří na úplné čelo ti nejlepší z loňska. Jako první pochopitelně Radikál SR3, který loňský seriál opanoval. I když tentokrát chybí týmové hostesky, nelze si nepovšimnout změny image. Místo duhových barev se kapota stroje halí do černé a stříbrné. Tak nemůžeme si asi dávat jiný cíle než loni. A byli bychom samozřejmě rádi, kdyby to dopadlo, uděláme pro to všechno. A vidíme, že jste změnili design, tak duhovka skončila a bude stříbrný šíp? Duhovka skončila, doufám, že pojedeme jako stříbrný šíp v nový éře Formule 1. Dvojici radikálů vyzve na souboj Bavorák M3 GTR kroměřížského Mirage Motorsport. Máme kompletně novou techniku, máme nový motor, novou převodovku, nový diferenciál a budeme se snažit prostě se vyvarovat jakýchkoliv technických a jezdeckých chyb. Do pořadí v šestce hodlá promluvit i tradiční účastník Janík Motorsport. Z jeho dvou KTM X-Bau ale pojede celý závod jen číslo 37. Naopak 630 nasazuje tým jen na vloženou 4-hodinovku. Více než 30 vozů na startu se nám táhnou až za zatáčku. Těší se i Ivo Šuráň, tradiční lídr třetí divize. Doufejme, že jsme nachystaní dobře, ale ukáže se to až za 8 hodin. No. Jaké změny jsme dělali drobné, tak uvidíme. Počasí vypadá nestále, ale tak to je pro všechny stejné, takže to bude v pohodě. A s naší kamerou ještě míříme za jedním z nováčků. Tým Hanix Racing Team z Doubravčic přivezl svůj Mercedes-Benz. 2,5 litr s 200 koňmi pod kapotou si v Brně vyzkouší 4-hodinovku. Přišli jsme si to vyzkoušet, sami nevíme, jestli na to máme. A líbí se nám to, přijde nám to jako skvělá varianta závodění a potřebujeme si to vyzkoušet, jestli to dokážeme. Ale pojďme zpět na start. Safety car vyvádí startovní pole do dvou zaváděcích kol. Napětí stoupá stejně jako teplota. Aktuálně má trať 6 stupňů, vzduch o 2 dílky více. Ale dost řečí, na světlech spadla zelená a jde se na věc. Časomíra odkrajuje první vteřiny z brněnské 8-hodinovky a v pořadí 22. ročníku populárního seriálu. Jako šíp vystřel na trať Bavorák Mirage Motorsportu. Tým má v ohni ještě jedno želízko, jeho druhý vůz jede ve čtvrté divizi a obhajuje loňské celkové třetí místo. Oba radikály se, jak už je u nich tradicí, rozjíždějí pomaleji, ostatně zatím není důvod trhat traťové rekordy. Navíc na některých místech s ohledem na předchozí déšť musí jezdci své stroje krotit. Což se potvrzuje už po pouhých 7 kolech. Korveta týmu Kavotech z nejsilnější 6. divize nezvládla ve stoupačce průjezd 16. zatáčkou. Neovladatelný vůz trefuje a demoluje svodidla. Jak to postupně začalo osychat a začal jsem zrychlovat, tak tady to bylo ještě trošinku oslizlý a tady je zrádná opačně klopená zatáčka. Moc plynu samozřejmě tady na té trávě, která je mokrá, tak to už jsem byl jenom pasažérem, takže škoda, no, nebo mrzí mě to samozřejmě vůči kolegům, kamarádům, kteří si chtěli zajezdit. Technika zničená, rána to byla pěkná. No, to nedá... Hotovo? Hotovo, no, za mě hotovo. No. Karambol, který tak rázem snižuje počet účastníků nejsilnější 6. divize na 5, budíž varováním pro ostatní. Poprvé a prozraďme, že také naposledy vyjíždí na trať Masarykova okruhu safety car. A na trati krotí závodní pole téměř půl hodinky, než se podaří otáhnout korvetu a především opravit pošramocená svodidla. Opět závodíme a můžeme srovnat, jak si vedou hlavní favorité.
Bavorák z Kroměříže vylepšuje časy na kolo. Nakonec vytáhne výsledný čas na bezkonkurenční 2 minuty 13,975 sekundy. Oba radikály zatím za svým soupeřem zaostávají. A jak to viděli jezdci po prvním střídání? Zatím druhý místo, naháníte se z Miráž. Jak to tam vypadá na trati? Miráž je podstatně výkonnější auto. Je těžký ho předjet na rovinkách. Uvidíme, jak to bude vypadat, uvidíme, jaká bude taktika. Já jsem sám udělal chybu hned v prvním kole při nájezdu na cílovou rovinku, takže teď máme co dohánět. No. Jsou tam i mokré úseky, jak se to dá zvládnout? Musí to být opatrnější, ale trať pomalinku vysychá, začíná to být lepší, auto perfektně drží, v autě to vůbec není dneska, musíme se snažit my. Jak to tak vypadá? Kroměřížský tým se na úvod seriálu připravil více než dobře. Na bednu myslí i druhý vůz Mirage Motorsport ve 4. divizi. Zatím vede. Na záda mu ale dýchá Bavorák radikál týmu s číslem 57 a také loňský vítěz celé divize, Porsche 944 domácího TRT týmu. Je to úplně super. Tak jako v noci to vyzeralo všelijako, tak hneď od začátku ten asfalt je výborný. Bolo to suché miestami, iba nejaké mokré časti, ale inak dalo sa ísť vlastne úplne od začiatku naplno. Takže perfektné, ja som veľmi spokojný. Trať Masarykova okruhu nám pozvolna vysychá. I tak registrujeme pár jezdců v úzkých. Naštěstí není potřeba zásah od tahové techniky. Zvolna se rýsují lídři i v dalších divizích. V trojce vede Seat Leon Cupra brněnského Full Motorsportu před číslem 17, což je škodovka rakouského JAV Speed Autosportu. Třetí pozici drží tradiční účastníci z pražského A-týmu se svým Audi TT. A kde je loňský suverénní vítěz trojky Volkswagen Golf GTI z ostravského Emotion Racing týmu? Zatím mu patří čtvrtá příčka, ale ještě brzo na nějaké velké závěry. Ve spojené jedničce a dvojce registrujeme 4 účastníky. Na čele jezdí s přehledem loňský vítěz, domácí Full Motorsport se Škodou Octavia Cup. Ostatně 200 koní pod kapotou a dokonalá znalost domácí tratě jasnou výhodou. S odstupem následují dva vozy, 115, což je MRG Dakar Team s Hondou, a dále Bavorák polského Rally and Race týmu. Nově se v Brně představil i domácí tým DBRC s Mazdou MX-5. Leč posádka Pečvář Tichý a Spisar si užila na trati jen 3,5 hodiny. Po 67 kolech je stopla technická závada. Nepříjemnost postihla i stáj favoritů z radikál týmu, a to placku s číslem 51. Na vině je diferenciál. Mechanici dělají, co se dá. Vůz se opakovaně vrací na trať a opakovaně po odtahu zpět v boxu. Přesně po 2 hodinách a 23 minutách a 49 odjetých kolech je konec. Takhle si určitě u radikálu vstup do nové sezóny nepředstavovali. Jen dva týmy v Brně vsadili na vloženou 4-hodinovku. Janíkovci za svým druhým kátem X-Bau a nováčci z Hanix Racing týmu s Mercedesem Benz. Jen upozorněme na změnu pravidel. Od letošního roku se už výsledek vložené 4-hodinovky nezohledňuje do výsledkové listiny. Týmy tak mohou testovat a zkoušet, jezdci si ověřit nástrahy trati a prověřit své schopnosti, aniž by byli svázáni taktikou a výsledky. Vy jste dneska vsadili na taktiku jedno auto do konce, jedno 4-hodinovku. Proč? Neměli jsme třetího do týmu, tak jsme chtěli jet jenom 4 hodiny. Nechtěli jsme to ve dvou táhnout 8 hodin. A jak to bylo na trati, jak se vám dneska to dařilo? Ráno to bylo mokřejší a pak to usychalo a bylo to čím dál lepší. A myslím, že se to zlepšovalo postupně. A je to skvělý zážitek a musím nechat, že skvěle uspořádaný závody a jezdci jedou skvěle. Je to elegantní sport, jsou kultivovaní, nikdo nedělá žádný a schvály a moc jsme si to užili. Máme za sebou první část úvodního závodu letošního seriálu ARC Endurance. Jak bylo řečeno, od roku 2001 jde už o v pořadí 22. ročník. Ředitel závodu Petr Werner se tak může krátce ohlédnout za pozoruhodnou historii této akce, která už získala své pravidelné účastníky nejen v Česku. Tak první závod v roku 2001, který jsme zde startovali, jsem si to vůbec nepředstavoval. To byla v té době taková trošku střelba do tmy. Nicméně už v průběhu toho závodu prvního, který jsme tady jeli, který byl 12-hodinovka, tak už vznikl ten nápad, že se přesuneme druhý rok do Mostu, takže pak
postupným rozšiřováním těch počtů těch závodů jsme jezdili 2 závody, pak 3 závody. A začalo se to nabalovat jedno s druhým. V roce 2010 jsme jeli v sezóně 5 závodů, tam jsme otevírali i Slovakia Ring. No a od té doby to jsme zjistili, že je teda přes příliš pro to, na ten realizační tým, který je hobby, víceméně ti kluci to dělají ze zájmu, tak jsme to ustálili na těch 4 sportovních podnicích a to se snažíme držet až na dobu před 2 roky, kdy tady řádila nějaká doba covidová, kdy jsme bohužel byli omezení a byla sezóna, kdy jsme odstartovali jenom 1 závod. My jsme rádi za to, že to tak dlouho vydrželo, že jsme z toho víceméně vybudovali nějaký stabilní sportovní podnik a v posledních těch 20 letech už i seriál závodu. Ono se to ukazuje i tím, že ten počet jezdců, který jste tady zmínil, je víceméně dán tím, že ti jezdci se ohání. My se na to můžeme spolehnout, že když auto rallycross vyhlásí závod, tak prostě ten závod odjede a opravdu se rušily jenom závody v krajní mezi a to byly asi 3 závody za celých 22 let, co tento sportovní podnik startujeme. A po krátkém ohlédnutí opět zpátky na trať Masarykova okruhu. Situace na čele závodu se nám i po další sérii střídání nemění. Vede nadále Bavorák Miráž Motosportu s číslem 21. Přičemž doplňme, že za volantem se točí jen 2 jezdci, Jiří Procházka a Aleš Zázvorka. Druhý je Radikál s číslem 55, kde se střídá trojice jezdců Pavel Janků, Dan Příkazký a Pavel Kopečný. Obhájce loňského prvenství zůstává na distanc 3 kol, což ale ještě nic neznamená. Třetí vzadu s větším odstupem za oběma soupeři zůstává KTM X-Bau týmu Janík Motorsport. Tady se střídá za volantem dokonce 6 jezdců. A protože nám odpadli druhý Radikál a Corvette Kavotechu, doplňme, že 6. divizi doplňuje ještě 1 vůz, a to Alfa Romeo Giulia libereckého Spinecest Racingu s číslem 91. Postupně se nám vyjasňuje i v dalších divizích. Po rozpačitém začátku se na čele trojky objevuje jak jinak číslo 107. Ostravský E-Motion Racing, hlavní favorit a obhájce loňského prvenství v trojce, vylepšuje své časy. Jezdci Šuráň a Franko ovšem mají zdatného konkurenta v 17, což je rakouský Jav Speed Autosport a jeho skvěle vyladěná Škoda Octavia Cup. Rozdíl mezi oběma týmy činí jen 2 kola, takže uvidíme. Na bednu měl v této divizi útočit brněnský Full Motorsport, jenže jeho Seat Leon zastavili po 100 kolech technické problémy. A tak třetí zatím jezdí Volkswagen Golf 1.9 TDI, rovněž brněnského PJF Racingu. Čtvrtá divize se, jak se zdá, stane kořistí pražského Driver Club Racingu, a to hned dvojnásobně. Oba jeho bavoráky z čísly 14 a 109 vévodí pořadí. Za nimi bude ještě pořádná mela mezi bavorákem Radikál týmu, druhým autem Miráž Motorsportu a snad i obhájcem loňského vítězství, což je domácí TRT tým. Tato divize poslala na start také nejvíce účastníků, přesně 11. A ještě pohled do sloučené 1. a 2. divize. Tady se v 2. polovině závodu rýsuje tradiční lídr, brněnský Full Motorsport ze Škodou Octavia Cup číslo 28. Po předčasném odstoupení Mazdy týmu DBRC jeho zbylí 2 konkurenti viditelně ztrácejí. Brňany může připravit o vítězství snad jen nečekané technické problémy, ale ať to nezakřikneme. 2. část 8. hodinovky se odehrála bez větších pohrom, jenže po posledních střídáních se přece jen začaly dít věci a nejspíš se na nich podepsala i jarní únava materiálu. S blížícím se koncem přibývají jezdecké chyby, které se ku podivu nevyhnuly ani favoritům. Tak třeba 2. v pořadí Radikál SR3 chytil hodiny a nepříjemnost se nevyhnula ani vedoucímu bavoráku Miráž Motorsport. 2 minuty před koncem končí mimo trať v kačírku. Poklidný závěr se mění v drama. Zůstává jediná otázka. Stáhne Radikál s číslem 55 ztrátu 3 kol nebo nikoliv? Zapracovala odtahová technika, vedoucí vůz je venku z pasti a máme jasno. Po 8 hodinách tady máme vítěze. 16 bodů a 1. místo v divizi i celkově bere kroměřížský Miráž Motorsport. Vítězství je doma, ale Jiří Procházka určitě neplánoval tak dramatický závěr. V té předposlední zatáčce mi tam skočila z ničeho nic 2 místo 3 a to auto se okamžitě roztočilo, takže jsem šel pospátku do kačírku, musel jsem čekat na odtah.
Ale měli jste dostatečný náskok, takže se to zvládlo. Dostatečný náskok, ale i tak jsme bojovali vlastně od samého začátku s technickým problémem, že nám nešlo ABS. Takže vlastně dvakrát jsem měl hodiny vždycky při dobrždění někoho předjet. Je to blbý si uvědomit, že člověk nemá ABS, když na to byl zvyklý. Ale pocit vítězství je tady. Pocit vítězství je neskutečný. Radikál SR3 nakonec stál ztrátu na vítěze jen na 2 kola. Dělali jsme všechno, co mohli, možná i co jsme neměli, pirulety, výlety mimo trať, snažili jsme se, tlačili jsme, ale nakonec je toto druhé místo a to je taky pěkný. Dá se říct, že teda Obajová je vždycky nejtěžší. Ano, bylo to náročný dneska, klouzalo to hrozně. Takže tam byly problémy? Nevím, jestli problémy, ale prostě dneska to auto hrozně klouzalo, takže jsme nedokázali jezdit časy, jaký umíme tady v Brně. O 10 kol zaostal jako třetí první vůz Janík Motorsport. Za celou dobu nebyl žádný problém ani s technikou, ani s nějaký jezdecký problémy, takže byla to taková jízda pravidelnosti a myslím si, že dobrý, no, v rámci možnosti. Na rozjezd seriálu 3. místo. Jo, tak určitě. Já v tomto seriálu jsem víceméně jenom zaskakoval v týmu, ale v každém případě kluci mají dobrou startovní pozici do celé sezóny. Kromě dramatické tečky mezi lídry závodu nedošlo ve zbylých divizích k žádnému velkému překvapení. 4. ovládl Drivers Club Racing, 3. E-Mouch Racing Team a sloučenou 1. a 2. divizi Full Motorsport. A na závěr pojďme, jak už je zvykem, ke stupňům vítězů. Spojená 1 s 2 a její 4 účastníci. Na bronz dosáhl MRG Dakar Team Martina Čábely se svou Hondou. Stříbro bere Bavorák a polský Rally and Race. A vítěz je takřka tradiční, domácí Full Motorsport a jeho spolehlivá Škoda Octavia Cup. 3 z 10 týmy dominovala Morava, 3. skončil brněnský PJF Racing. Na 2. místo se vklínila sestava z Rakouska JAV Speed Autosport se svou Škodou Octavia Cup. A vítěz je tradiční, spolehlivý E-Mouch Racing Team z Ostravy a sehraná 2 Šuráň Franco. 4. divize. Tu opanovala zcela jasně stáj Drivers Club Racing se svými 2 bavoráky. Její šéf Martin Semerát a jeho kolegové naladili po zimní pauze obě auta výtečně. I 3. místo patří Bavoráku, a to Radikál týmu. A to nejlepší nakonec. 6 nabídla souboje 6 vozů. V cíli se objevili 4 z nich. 3. pozici vybojoval Janík Motorsport. Souboj titánů o celkové prvenství vyzněl jednoznačně pro kroměřížský Miráž Motorsport a jezdce Procházku a Zázvorku. 2. radikál tým v sestavě Janků Kopeční Příkazky ale zdatně sekundoval. Jejich souboj v dalších závodech bude zcela jistě ozdobou seriálu. Le Brno 8 hodin patří statistikám. Nezbývá, než pozvat na další díl seriálu ARC Endurance 2023. V Mostě se jede 8. června a bude to 6-hodinovka.